Čau tradere, vítej na kanále A Trader. V dnešním videu se klasicky podíváme na graf Bitcoinu, řekneme si nějaký scénář, který nastal od včerejška, řekneme si, jak se to dá obchodovat, nebo jaký mám aktuálně připravený setup a jaký scénář očekávám, že se stane následujícím, no vlastně do konce týdne a pak vlastně na začátku týdne uvidíme, jak to bude. Takže začneme asi tím tím setupem, co jsem otevíral, nebo vezmem to, nebo vezmem to po pořadě. Takže, já jsem vlastně říkal, když jsme byli včera, kdy to bylo někde v těchto úrovních, že čekám na to, že čekám na to, až vydampujeme někam zpátky, vybereme nějakou pro mě zásadní likviditu, což tady mám buď tuhle z tu úroveň 26 000 dolarů, anebo těch 25 750 dolarů, případně samozřejmě v, lepři, v, lepším případě i tohle stolou až k té úrovni 25 557. Vlastně pro mě podstatní bylo, abychom vybrali likviditu z jedné z těchto úrovní, ať už to bylo tady, nebo tady, a nebo případně teda v tom nejlepším případě, tak samozřejmě tady, kde vlastně máme i ten gap a tu likviditu pod tímhle low. Na to jsem čekal, abych vlastně mohl zbystřit a potom když bych viděl nějakou agresivní reakci nahoru, tak bych při nějakým pullbacku obchodoval vlastně ten long. To se nestalo, stále tady stoupáme, můžeme vidět, že prostě žádný pullback, furt tady tvoříme high lows, high highs, což není úplně ideální, protože samozřejmě, když se podíváme na tohle 100, tak za mě dřív nebo později to tady nastane a proto bych třeba osobně byl teďka opatrný s nějakýma longama, ale když se podíváme na tu cenu blíž, teďka nevím, jaký jsem bral time frame, kouknem, začneme od 15. Tak když se podíváme od 15, tak vlastně můžeme vidět, že tady na 15 jsme udělali nějaké high, sebrali jsme likviditu, boom, přišla agresivní reakce dolů, pullback, boom, zase dolů, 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 dolů. Sebrali jsme likviditu pod nějakými zásadními lows, což máme vlastně tady a ještě jedno tady. Sebrali jsme likviditu, přišla impulzivní reakce nahoru, vzniknul tady gap, pak můžeme vidět, že tady byl pullback do toho gapu, teďka když ještě tak koukám tak to určitě bylo i 50% jo, takže dostali jsme se i do discount oblasti, kdy vlastně nastala zase reakce z toho gapu, takže teoreticky dalo se to longovat vlastně tady, z toho gapu kde, kde máme i tu discount zónu odtud přišla další reakce když si to stáhneme na pěti minutu, tak tady zase můžeme vidět, boom, agresivní reakce nahoru. Vybrali jsme likviditu jenom nad tímhle high, ale stále máme likviditu nad těmito highs, což za mě bychom si tam mohli dojít pro tohle minimálně. A samozřejmě v lepším případě zase pro tohle sto. A odtud vlastně pak po tom, co vybereme tohle high, tak za mě by možná byla nějaká příležitost na nějaký ten short, ale to si zase řekneme až potom, o, po tomhle, sto, co dokončím tenhle setup. Takže měli jsme tady, měli jsme tady tu impulzivní reakci z tohohle z toho gapu. Tady můžeme vidět, že jsme ještě vzali likviditu pod tím low. Takže sebrání likvidity, zaplnění gapu a 50% jakoby, uh, retrace. S tím, že teda přišla ta impulzivní reakce. Pullback, to samý, můžeme se podívat. Boom, boom. Tady krásně až do té 786. Což vlastně mezi Golden Pocketem a 786 jsou v podstatě takový nejideálnější, nejideálnější místa na e, entry. S tím, že zase měli jsme tady gap, měli jsme tady tenhle ten order block, ono jak když to dám na 15, tak vidíte order block. S tím, že teda odtud přišla zase reakce, tady se to dalo longovat už zde případně. Já jsem dával teďka na Discord, samozřejmě kvůli poplatkům je to jenom takový cvičený setup, protože když se podíváme, máme tady 0,3% stop loss, což vlastně při těch poplatcích, co jsou na Binance za otevření a zavření pozice, tak by se možná více jak zdvojnásobila ztráta v případě ztráty a ten poplatek prostě by byl obrovský procento z té, z toho prostě, z té pozice. Tak, když si to stáhneme na minutu, tak zase můžeme vidět tu impulzivní reakci, zase pullback, když tam práskneme zase retracementu, tak můžeme vidět, krásně jsme se zase dostali do tohohle z toho předtím, předtím taky, můžeme vidět tady do té zóny, teďka zase také do té zóny, takže tady vlastně nová příležitost na ten long, kdy za mě ideální bylo počkat si ještě na breakout market structure, na tom minutovém timeframeu, což teoreticky samozřejmě tady ta svíčka je zelená sice, ale za mě tady breakout market structure, nastal ve chvíli, kdy my jsme vlastně tady propálili tohle. Pak se dalo ještě počkat na nějaký malý pullback a jakmile jsme sebrali likviditu tady, tak boom, long. S tím, že teda, s tím, že teda já jsem, já, jsem, to bral jakoby dřív, nebo dával jsem to dřív. A aktuálně teda ten setup vypadá takhle, s tím, že teda, jak říkám, neobchodoval jsem to, spíše je to jenom takový cvičnej. Protože se mi líbilo to, jak se to tady vyvíjí, kdyby to bylo na vyšším time frameu, tak bych to hrál normálně, nebo hrál, prostě obchodoval, ale tím, že je to tady prostě na minutě, tak se to moc nedá obchodovat. Takže to je jenom takový, mm, taková teoretická část a teďka teda, co se za mě v tuhle chvíli dá dělat na tom grafu. Ještě teda, než, než si řekneme nějaký setup, tak klasicky poprosím abys mi prásknul tady like pod video, jestli tě zajímá tenhle content. Mě to podpoří, tebe to nic nestojí a teď jdem asi rovnou zase na tu analýzu. Takže za mě, tuhle chvíli, jak jsem říkal, máme tady tohle, tyhle stylos, takže spousta likvidity, co není vybraná, to mě už bije do očí tady. Dále pak máme tady, já se podívám ještě, když to vezmeme tady, co mě zajímá, tak mě zajímá, nebo já to můžu vzít v podstatě celou tuhle zónu, ale mě zajímá, dejme tomu, tahle distribuce. Hodíme tam tohle, sakra, to druhý, tak tohle. S tím, že teda osobně bych rád viděl právě, kdybychom tady ještě vypumpovali, zali bychom likviditu nad těmi to highs, protože samozřejmě můžeme vidět, že tady přišla konečně nějaká reakce, s tím, že každý, kdo aktuálně tady shortuje, tak dává stopky sem samozřejmě tím pádem já osobně bych očekával právě ještě jeden, jeden eh, jednu pumpu nahoru sebraní likvidity tady zásah toho order bloku odkud, kdyby přišla agresivní nějaká reakce, tak pak bych vlastně bral ten pullback, protože tady zase vzniknul by, kdyby tady vzniknul nějaký gap tak bych vzal ten pullback a po breakoutu market structure ve směru pohybu nebo ve směru toho setupu bych šel do shortu se stopkou tady nad tím high, které bychom utvořili. Target samozřejmě zase rozhodit, pro mě v tuhle chvíli je podstatní low tohle, tohle smažu, pro mě je podstatní low tohle, kde zase máme nějaký order block, máme tady, teda, pardon, gap, order block, likvidita, takže za mě, pokud by se naskytla ta příležitost na short někde z těchto míst, samozřejmě, Tohle je prostě takový ilustrační obrázek o tom, jak, jak, nad tím uvažuju. Nemusí to být úplně přesně takhle, ale něco takového si dokážu představit, že kdybychom vypumpovali agresivní reakce, pullback, tak vlastně po breakoutu market structure směrem dolů, takže bych to prostě shortoval se stopkou nad tím high. A pro mě v tuhle chvíli jsou zásadní úrovně, nebo zásadní low tady, teda samozřejmě pokud překonáme my tohle z toho high, dokud tady vlastně držíme takhle ty, ty higher highs a higher lows, tak vlastně pokud propálíme, tak pro mě bude v tu chvíli zásadní i tohle low. Samozřejmě z pohledu risk rate a to není úplně ideální, takže pravděpodobně, pravděpodobně tam bych to asi hrál, takže jakmile bychom propálili, jakmile bychom to propálili tady a otočili bychom se zpátky, tak bych asi sunul stopku nějak do plusu nebo nad to nižší high, abych tam zamezil případně větší ztrátě, kdybychom jenom sebrali likviditu pod tím low a pokračovali nahoru. Protože v tuhle chvíli za mě je to spíš takový buliš na tom trhu a není úplně ideální, ideální se držet zbytečně moc dlouho v tom shortu. Ale zase, jak říkám, za mě v tuhle chvíli je tady spousta likvidity na vybrání, protože jak můžeme vidět, když se podíváme pořádně prostě, tak ty lows jsou vždycky vyšší, tím pádem jsme zatím nevybrali jakoby tu likviditu prostě, pod těmi lows, takže když to někdo, já nevím, longoval tady, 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 tak dává stopky sem, který nebyly vybraný. Když to někdo longoval tady, dává stopky sem, který, nebo klidně i sem jenom kratší, který ale zase nebyly vybraný. Když to někdo longuje tady, tak samozřejmě dává pravděpodobně stopky sem, případně teda zase na ty nižší úrovně, ale zase ty stopky nebyly vybraný. Takže za mě, pokud to tady budem otáčet a půjdeme dolů, tak bychom to mohli projet relativně rychle a proto bych se rád svést na tom shortu. Jinak co se události týče, tak dneska vlastně tam nic není. Máme pátek, nic tam není. Eee, no, nic tam není. Takže dneska to bude klidný. S tím, že teda aktuálně teda čekám buď, buď teda ten scénář, že vybereme likviditu na tím lehá ještě, zasáhneme ten order block, klidně, klidně jakoby se to dá hrát, že jo, tady máme nějaké high, já to ještě přiblížím, a dám tam 15 možná, to bude vidět líp, jo, tak když se podíváme tady, tak samozřejmě tady máme nějaké high, takže za mě je klidně reálný, že si vlastně, že vypumpujeme, vezmeme tu likviditu tady nad tím, zasáhneme v podstatě tenhle order block a až potom vlastně nastane ten swing failure pattern, nové, nové, jakoby lower high a poté breakout market structure směrem dolů, tenhle scénář by za mě byl úplně nejideálnější, protože samozřejmě všichni ti, co shortovali tady, tak si určitě nedávají, nebo určitě, samozřejmě někdo, jo, ale většina už nemá stopku tady nad tím brutálním high, ale za mě pravděpodobně tam je šance, že to spousta lidí posunulo sem. A tím pádem tady je zase pár stopek na vybrání, když to vyberem, tak ten trh by mohl mít zase nějaký, nějakou sílu na ten potenciální pohyb směrem dolů takže za mě úplně nejideálnější by bylo, kdyby jsme prostě to vypumpovali na těch 27 27200, od tamto by nastalo agresivní otočení, Úplně by se mi asi nechtělo hrát to otočení, možná uvidíme, uvidíme jak to bude, jestli bych přímo obchodoval jakoby vyloženě tu svíčku, třeba takhle tu 15 minutovou, kdy vlastně bychom tam vypumpovali a kdyby nás to hned tlačilo, byl by tam nějaký pěkný knot u závěr pod tím, pod tím order blokem, který tam byl na té 15, tak no, no, uvidíme, uvidíme. Ale jako asi by se to dalo hrát taky, ale za mě, za mě zase bezpečnější bude prostě počkat si jakoby na ten propad, pullback a až potom brát ten pullback prostě. Ale, nebo, nebo zase, zít to, jakoby swing pattern, vzít tam jakoby první půlku pozice a jakmile to propálí se níž, vrátí se to zpátky, tak vlastně vzít tu druhou půlku, tím vlastně naředíte, když takto riziko, trošku a zároveň se pojistíte pod, jakoby proti tomu, kdyby náhodou to jelo rovnou a ten pullback by tam nenastal. Takže to je jenom ještě takový detail k tomu, k, tý, k tomu setupu. A za mě to je takový jediný setup, který já aktuálně, co se týče jakoby shortu, vidím. A pak samozřejmě to, co jsem říkal včera, tohle smažu, pak samozřejmě to, co jsem říkal včera, jak tady máme ty nějaký hlavní low, tak, tohle, v tuhle chvíli tam přibylo tohle low, teoreticky, teoreticky by tam možná byla nějaká šance to longovat ve chvíli, kdy sebereme tu likviditu tady, pod tím low, protože stále očekávám, že bychom měli jít nahoru, ale to za mě, to za mě není úplně ideální, za mě by bylo ideální na long právě, jak jsem říkal včera, prostě ty sebrání likvidity zde, sebrání likvidity zde, případně v tom nejlepším případě až tady. Takže pokud tady nastane něco takového, tak pak samozřejmě nějaký long, ale do té doby, dokud se držíme tady, tak, tak je to za mě jakoby na, prostě bez obchodu. A první obchod buď tady, a druhý obchod zase tady, případně tady. Takže, takže, tak, to je za mě všecko. Je pátek, takže uvidíme, jak se to vyvine přes víkend, za mě to bude mrtvý. Ale